Internetová televize města Kroměříže. Prostory historické Květné zahrady v Kroměříži byly v pátek 21. června zcela zasvěceny hudbě. Multižánrový hudební piknik měl za cíl představit občanům města pestrou směs hudebních souborů a skupin a širokou paletu hudebních žánrů, které naplňují. Hned u vchodu byli návštěvníci přivítáni dechovkou Základní umělecké školy ze Zdounek. Soubory a hudební skupiny vystupovaly na dvou místech zahrady, u kolonády a v prostoru nazvaném Lipák. U kolonády právě předvádí své komponované vystoupení obraz z dějin Kroměříže žáci základní školy Usípek. Lipák obsadili se svými písničkami studenti gymnázia Kroměříž, sbor Rozárky. Po nich se tu ve dvou částech představili žáci soukromé hudební školy D-Music Kroměříž, a to nejprve nejmladší zpěváci a potom následovali i jejich starší kolegové. A pojďme zpátky ke kolonádě. Tady právě vystupuje soubor Základní umělecké školy Juventus Musica. Jazz klub Kroměříž je dobře známý všem Kroměřížanům, jeho vystoupení se konalo opět v prostoru nazvaném Lipák. Ze srandy je netradiční název skupiny studentů a bývalých studentů kroměřížského gymnázia, která předvedla nepochybně skvělé hudební vystoupení u kolonády. Voda ti vyteče, chlapec si uteče, bude lásky konec. Voda ti vyteče, chlapec si uteče, bude lásky konec. Jazzroková kapela Luke and the Skywalkers z Olomouce pak zaplnila prostor Lipáku svým dynamickým rytmem. Klarinetové kvarteto Klartet představilo posluchačům u kolonády ve svém podání brilantní klasické i populární skladby. Závěr hudebních produkcí na Lipáku patřil známé kroměřížské skupině Zabilou, tentokrát v komorním provedení bez výkonné zvukové techniky. Tak víc. Všechna tato hudební vystoupení byla po celé odpoledne i večer doprovázena nezbytnými doplňky, stánky s prodejem suvenýrů, občerstvením, vínem i zmrzlinou. Návštěvníci akce se také mohli setkat na nejrůznějších zákoutích zahrady s postavami v dobovém oblečení. Zpestřili tuto vydařenou kulturní událost další z akcí věnovaných oslavám 750 let města Kroměříže.